Studentský časopis? V našem případě je ředitel nazýván študáky šerif. To je hrozné. Způsobí učitelského sboru. Hořký stařec sem pátuje. Veliké pozdvižení. Nepřiználi se viník, ponese následky celá třída. Legendární komedie. To není učení, to je krocení divé zvíře. Škola základ života. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.